Já vás všechny zdravím u dnešního dalšího videa a my vyrážíme na sraz veteránků, traktorů a myslím si, že Babet, jede se mnou Honza, Luky M5 a Pája s Míšou BMW 12. Jedeme, natočíme vám to nějaký video, jsem sám zvědavý, co nás tam čeká a kam jedeme, se dozvíte v průběhu videa. Takže valíme směr, to se dozvíte. Dáme rychlej poplach a valíme dál. Ten to jde nainstalovat držák teď dozadu. Má novej, ne? Přísavku, brutální. To jo, ten drží. Tak snad mi nepraskne okno. Dumej. Takže mu prasknul váleček. Asi, já nevím. Ty, to jsme daleko nedojeli. První problém na cestě. Přišli jsme o spojku. Spojka KO, už jsme to tady zablokovali za náma. Týve, zlatý automaty, viď? Co se ti nestane tady, ty vole? Zlatý klacek. Tak Pavel jede dál, ale jede krokem. Jsme mu řekli, to tam nechá jedničku a roztlačili jsme ho a jede, no, ale uvidíme, kam dojede. Každopádně asi to vypadá, že mu lehnul váleček na spojce. Takže jsme daleko nedojeli, byli jsme asi 20 km. Budeme to tady muset někde nechat, no. Pojď mu tam dej, vole! Zapomněl řadit. E12 bohužel dál nedojela, takže jsme ji nechali tam, kde zůstala. Pája s Míšou skočili k bráchovi do auta a jeli jsme překročit hranice do Rakouska s Českou a s M5. Ale cítím bušty, je to dobrý. Já. A to je brkéze. Tyhle, tady je to hezký. Zase nebudeš moc použít ani tu písničku hezkou, co tady hraje, viď? Hele, potkali jsme policajty hned na hranicích. Mám převozní značku plechovou, mám docela sevřenou prdel, ale už jsme tady, tak snad dojedeme i zpátky. Ale krásný auta, super. Dostali jsme takovýhle přihlášky, brutální. Tak třeba vyhrajeme Tatranku. Musíme to vyplnit. Tohle je podpis. Inter. Ne. Jo, myslím si, že jo. Prosím. Odevzdali jsme přihlášky a dostali jsme jeden drink gratis, takže paráda. Tak si dáme jednoho Radlera na cestu potom. Starý Mustang. Aha. Všechno je tady zajímavý. Jdem to projít pořádně. Jelikož počasí úplně nebylo takový, ani situace nebyla taková, aby jsme vám tam natočili nějaký mluvený video, tak jsme si řekli, že spíš vám ukážeme nějaký záběry z celé té akce. Ta akce byla moc hezká, konalo se to v Harbachu, což je asi 50 km od Budějovic. Za mě naprosto super a doporučuji všem. Je to asi 4. ročník, takže doporučuji všem se na tuhle akci určitě podívat. Každý si tam najde to svoje, je tam od všeho trochu, najdou se tam i motorky, traktory, prostě cokoliv, co se někomu z vás určitě bude líbit. A auta byly v moc pěkných stavech a příští rok se tam určitě zase chystáme. Takže jdeme na to, sledujte dál video, ukážeme vám nějaký kousky, které se nám hodně líbily. Točili jsme celkem skoro všechno, ale
nebo je tam úplně všechno v tomhletom videu, tak jsem to chtěl asi říct. Sledujte dál. Tohle BMW 9 bylo jedno z mých velkých favoritů, stav byl naprosto dokonalej, nebylo na tom vůbec žádná chyba, auto bylo absolutně v top stavu, ale to byla většina těch aut, které tam byly. Byly tam samozřejmě nějaké auta, které prostě měly nějaké chyby, jako má třeba například moje 6, ale to jsou prostě auta, s kterými se jezdí, a pak jsou auta, které se jenom vystavují, s kterými se nejezdí. Tady byla ještě česká 39, 540, pak mě zaujala tato Audina hodně, to se mi líbila moc, byl to super stav a tyhle ty Audiny se mi vždycky líbily. Takže pokračujeme dál a bylo opravdu co k vidění, protože těch aut tam bylo kopice. Jdeme si prohlídnout další část. Tohle video nebude moc mluvený, protože je tu toho spousty a je tu hodně vítr. Nebudu tady chodit s mikrofonem. Každopádně asi není moc co k tomu říkat, akce je obrovská. Děje se to tady, tamhle i tady, takže teď jdeme prohlídnout tu část. Ale je to parádní, no. Spousty hezkých aut a je to vlastně 4 km za hranicema. Proto jsem to risknul na té převozce, protože jsem si říkal, že sem chci jet. Přihlásili jsme i auto, takže máme i pořadové číslo. Je 60. Jdem koukat dál, něco vám zase stočíme. Tak co, Honzo, mám prodat M5? Záleží kvůli čemu, no. Hele, jdeme to ukázat kvůli čemu. Prodal bych to kvůli tomuto vozu. Protože tohle už prostě nikdy nestratí hodnotu. Je to fakt strašně pěkný. Koukám na to teď docela často na mobile a pořád se to ve mně láme, jestli to prodat a koupit si 911 starou. Protože to vidím, že to má potenciál jako investici. Prostě jako dlouhodobou věc si nechat a mít to pěkně schovaný snad v budoucí garáži. A občas se s tím projet samozřejmě. Ale mě tohle už nechceš prodat. Tak. Tady je to. Fakt fouká brutál. Tohle je taky naprosto perfektní kousek. Krásný. Ještě jak to má ty lemy. To je přesně vončo. To je ono, viď, Luky? Jo. Hezká barva. To jsi vždycky chtěl, viď, tohle taky. Chtěl, no. A tím jsem taky hodně přemýšlel.
ale taky jsou málo dostupný, když jsou v nějakém stavu hezkým. Tenkrát nám utekla, viď? To taky, no, ta oranžová vlastně, no. Jenom protože jsem nevzal telefon. Je to škoda, no, a tak nemůžeme mít všechno, viď? To A ne, třeba si jednou pořídíme taky něco takového. Myslím si, že to ještě není úplně tak jako nedostupný, že bychom si to nemohli jednou koupit. Dá se to pořád pořídit podle mě za nějakou celkem slušnou cenu. 4 milionů, nějaká na renovaci. Myslím si, že jo, no. 200 až 500 se dá pořídit podle mě. Ale bude na ní práce. Pak bude problém sehnat všechny tyhle chromové prvky, Jo. klasicky, aby to vypadalo přesně takhle čistě, jako je tohle. No, záleží samozřejmě na motorizaci taky. Je tam hodně motorizací a nejcennější je samozřejmě 2002 turbo, ale to stojí nesmysl. Pak je tam ještě tuším 2002 Ti, což je 2 litr, a 2002 Tii, což je ještě jako silnější verze. A nebo rovnou závodňáka. Je 50 swap. Mě zajímalo, co je k tomu. Ne? Pak jsou samozřejmě ještě slabší verze, myslím, že to začíná 1502 označením, což je vždycky podle obsahu 1.5, pak je 1602, 1.6 a zvedá se to vejš nahoru. Jdem se na to podívat. Tohle bude 2 litr. 2 litr. Myslím si, že jo. Ty vole, řadičku zabil, ale. Ale hezký, no. Hele, ten tam má rozměr těch kol, co jsme chtěli dát na 30. 205, 50, 15. To vypadá docela jako pěkně, tato guma na tom. To mi jako vůbec nevadí. To mi přijde dobrý. Převozka pěkně, pořádný lampy a jedeš. Tohle už se taky moc nevidí. 325i, originál M-Tech, krásný stav, fakt jako pěkný, super. Velikost kol mě zajímá, zase 205, 50, 15. Takže úplně optimální rozměr podle mě. 205, 50, 15. 15. Já bych tam dal asi 15, no. S touhle gumou. 205, No, 50, takovýhle. 15. Aby to bylo takhle pěkně nafouklý. Jo. Jdem se podívat ještě zepředu. Strašně se mi to líbí, ten MTech 1. Je to prostě krásný úplně. Asi to je, jo, je to Shadowline verze. To si myslím, že má lakovaný nárazníky, originál. A pak je vlastně chromák. Tohle je vlastně chromák, ale s lakovanýma nárazníkama. Ale v moc hezkým stavu, tyjo. Fakt pěkný. Řekl bych, že to je barva Delfín Grau Metallic. Delfín, jo? Delfín. Neměla by být delfín modrá? Já nevím. Tak jo. Ověříme. To nevím, jestli zjistíme, ale nám tady musel někdo otevřít kapotu a museli bychom kouknout na štítek. Se koukneme na internet. A podle mě je to ona. Jo, krásný stav. Máme tu i budějické zastoupení. E21, Bagoital, Eliáš, E12 a dál nevím. Tohleto auto bylo v časopise, neřeknu vám teď v jakém, ale máme ho doma. Tohle E21, Alpina. Se podívat tamhle dolů, tam je sekce Amerika, bych řekl, amerických strojů, tak to jde počíhnout. Potom si asi zajdeme na sekanou, ne? Tam. Takže dáme asi sekačku, pak budeme koukat dál. Za chvíli by měla být filmové. Jezdil ten blonďáček. Jak se to jmenuje? Jo, myslíš toho Ryan Gosling? Jo. To je to hnědý? Ta bílá. Ta bílá, jo. Ta PR. DR 650. Ty, v motorkách se nevyznám. To jako má brutální hodnotu. Moc krásný tohleto. Tohle je perfektní. Má nádherný tvar. Říká British Racing Green, že? To má volat vpravo. Tohleto. Tohle ne. Tohle se mi fakt líbí. Připomíná mi to trošku Datsuna. Jo, takový podobný Tvar. no. Jo, Je to tak úplně s tou takhle prdělí. jo. Že to je Nakončenou se seklou. takový agresivní taky, no. Se koukneme ještě ze zadu.
Aha, ale. Tak to má být. Krásný zvuk, ty Porsche, teda ty brouky, Poršáky jakoby. Tohle je hustý. Kolik jsi říkal, Honzo, že to váží? 700 až 900 kg. A výkon? Buď je v tom 1.6 Ford, nebo 1.8 Volvo, nebo V6 Ford. 85 až 145 koní. A tak ono na 700 kg jakoby... Právě no. Zajímavý je ten posed v tom. Tady vidíte krásně takhle ten volant, jestli to tam je vidět. A tam to si říkal 506 koní? 506 koní. 506 koní to modrý a váha 1200, ne? Jestli se nepletu. Žádný systémy, vůbec nic. Váží stejně jak Datsun, no. Má taky okolo 1200, myslím. Jo. Ten bude teď ještě lehčí, ne? Ten tvůj, když je tam ten M52 motor. Možná o pár to, možná bude lehčí ten původní, si myslím. Ty, ten je celokovovej, teď máš hliníkovej. Já si Pravda. myslím, že bude lehčí. Můžeme Ten- pak zajet na váhu do fastu. Ten poses v tomhle tom je fakt bláznivý. No, já si myslím, že Honza by se tam nevešel, já asi taky ne. To je tak pro Pavlíka. A hlavně to sedíš v těch dveřích. No, Ten pán, co do toho auta šel, tak měl tak 2 metry, takže se Jo, tam to asi jsem vejdeš. viděl. No. ale moc hezký. Líbí se mi ta nádrž tady takhle nahoře v tom skle. Zadek jsem teda trošku čekal lepší, viď brácha? Já taky, no, trošku širší, přijde mi to hrozně zúžen, ale to je právě asi ta zajímavost jako toho auta, že No. to je prostě jiný. Je to super. Vínečko, A1. Ta byla v tom v 60 sekundách, tahle žlutá. Tam byl ten Snakes, ne? Měl tu SPZ-ku Snakes. Si to počíme, ne? Na video někdy. To Jo? se dalo domluvit, ne? Já nevím, jo, no. Můžeme se zeptat. Že jsme s tím dali nějakou testovačku. Já bych nám to rád ukázal, jak to funguje. Jo? Běčko. 46. Ale tak tohle je velká paráda. To se mi líbí moc. Proč to má 12 metrů? Protože to prostě musí mít 12 metrů. To je vončo tohle. To mě baví. Ty, jak je to dlouhý, to je perfektní. Líbí se mi, jak to nemá ani puklice, nic, to je úplně... Ty vole. Trigelček. To jo. Patinka pěkně, to je vončo. Na to je život krátkej, no, mít všechny auta, ale tohle bych taky jednou chtěl vlastnit. Jsem auto uchyl. Tohle je fakt top, tyjo, to mě baví, tyjo. Právě mě baví to, že to není úplně leštěnka, že to prostě leze z toho koroze, je taky punkový. Fakt se mi to hrozně líbí. Moc hezký. Tak co, Luky, dáme dohromady LTčko? Tam máme taky LTčko vlastně. Máme, barvě, přesně. Jsem na něj úplně zapomněl. Já ne, já ho tam vidím často, jak tam teď jezdí. Mně se zdá, že máme tmavší barvu, ne? Protože to táta nastříkal už. Jo. Ale bylo to přímo takhle. Asi jo, no. A to furt jezdí. Tam Vaše hodí LTčko. baterku a jede. Ne, no jasně. Co v tom je za motoru, proč v tom motoru? Pětiválec, 2,5. To je bez turba. Čtyřkvalt, na je to 850 000 asi. Podle mě už dvakrát. Ale nikdy nás nikde nenechal vlastně, no. A Nikdy. je to smělý, nebo je to... Je to skvělý. Teď je to v depozitu, ale myslím si, že jednoho dne to udělat, tak to bude mít hodnotu. Byl to dobrý pracant, To je no. valníček. Jo, to je valný. 3 místa. 2. 2 místa. To nám otahalo věcí, tyjo. No. Já si to pamatuju na včelky ještě. To vozilo kastle, hele, to vydělalo peněz. No. Jo. To je tak 50krát zaplacený. Dobrou chuť.
nedělní výlet. Auta moc hezký, teď jeli na spanilou jízdu. My jsme si dali jídlo, to nevím, jestli bylo úplně dobrý. Co Honzo? Ale šlo to. Akorát cena nebyla úplně dobrá, ale s tím můžeme počítat. Počkáme teď, než auta přijedou zpátky, ještě tady lehce pokoumáme a pak asi vyrazíme směr domů. Ale super nedělní akce, 40 km od baráku, takže dobrý. Tady máme. Tak se hádal, že? Hele, NSU už jede. NSák. Jinak před náma stojí ještě krásná 30. Hezká barva. Řekl bych, že je stejná jako ta, co máme doma, nalakovanou. Vypadá to moc hezky, je to kupé. A zrovna včera jsem ještě říkal, ty, jak jsme to potkali. Paní tady spí, hele. Paní se dala šlofíka. Ty nedivím se. Taky si dáme šlofíka, co doma. Já půjdu stříhat video, no, abych to vydal dneska pro vás. Doufám, že z toho něco zvládnu, protože spíš to je takové točené a ne moc mluvené, no, ale tak to nevadí. Je třeba se taky pokochat. Každopádně akce pěkná, příští rok se určitě ukážeme znova, protože to za to stojí. Je to velice fajn. Tak zase za rok. Za rok jsme zpět. Teď ještě se dostat přes hranice domů, 4 kilometry a budu v pohodě. Takže uvidíme, jak to dopadne. A ještě musíme to Pavlovo auto. Jo, Pavlova auto, hele, Hamr. To je široký, tyhle, to je šílený. Siči. A v bezpečí domů. Snad. Zpět do Česka. To se uvidí za chviličku. Hranice jsme zvládli projet, žádný policisty už jsme nepotkali, jenom cestou sem. Byl to docela risk na té převozce, ale chtěli jsme to tam vidět, chtěl jsem se projet Českou a 4 kilometry jsme to riskli. Takže to dopadlo fajn, myslím si, že i jelikož ví, že je tady ten sraz, tak to tolerovali kvůli tomu, když nás potkali. A teď valíme projet 12, tu musíme dostat ještě do Budějovic, což si myslím, že asi zvládneme. No a potom už asi se rozloučíme, myslím si, že takhle to dneska stačí, ale uvidíme, co nás ještě na dnešní cestě potká. Máme to ještě asi hodinu domů, takže zatím všechno v cajku, zatím super. Pěkně mi cvaká M30. Jinak padnul tam dotaz, proč mi nejdou budíky, tak to vypadá, že mám mrtvý baterky v budíkách. V minulém videu se na to někdo ptal, tak to vypadá na mrtvý budíky. Mrtvou baterku v budíkách, takže na to se budu muset taky podívat jako na spousty dalších věcí na tomhletom autě, ale musíme postupně, takže tak. Super, mám radost, že jsme dneska vyjeli. Zase příjemný uvolnění, zítra už nás zase čeká pracovní proces, ale věřím tomu, že nás to bude tenhle týden bavit a že to možná do toho 20. na to i stihneme udělat tu třícu, ale je to takový hodně hraniční a nechceme to odfláknout, takže podle toho se to bude všechno odvíjet. Jedeme dál.
jsme Pavlíka roztlačili nakonec na 2 a zatím jede, tak uvidíme, jestli tam prdne další kvality. Teď mám pocit, že jede furt na 2. Ale je třeba s tím dojet domů. Hlavně opatrně. Hlavně tady nás čeká jedna křižovatka a pak už by to mělo být v pohodě, no, až na Kruháč v Budějcích. To bude trošku problém, si myslím. Ale tak tam on pojede vlastně, jo, jasně. No, bude to takový, jako že buď to projede, když nic nepojede, anebo bude muset zabrzdit, tak cípnem. Tam to bude blbý v tom kopci, Tam to bude blbý. No, budem doufat, no. Já bych to vzal bejním přes Starý Hodějce. Já bych zahnul v Nový Vsi. Jo, to je pravda, no. Bylo lepší. No, uvidíme. Doufám, že to netaví celou dobu na tu 2, tyhle, jinak domů nedojedeme a uvaří to. Jo. Veteránci, no, tak to prostě je. A vypadá to hezky. Je to hezký auto, no. Divím se, že potom ještě nikdo neskočil. Hezký stav. Jo. To vypadá blbě, co? Ale, Dobrý. pěkně. Vyšlo to pěkně, hele, zrovna nic nejede, jedem. To je odpích, vole. Automat, vole. A on jde furt na 2. Teď už jede na 3. Ale už jí tam pere. Hlavně opatrně. Jak nic. Dorazili jsme úspěšně domů, Pája to taky zvládnul, naštěstí nebyl takový provoz, takže na všech křižovatkách a odbočkách dokázal bez problémů odbočit. No, takže jdu asi stříhat, extrémně fouká a v týdnu nám zase přibyla další práce opravit E12, protože ji chceme, aby byla na IGI 26., kde nás můžete potkat. To, jestli tam bude nebo nebude tříca, se dozvíme v průběhu tohoto týdne, v týdenním videu. Uvidíme, jestli něco vyjde v úterý nebo až spíš asi ve čtvrtek ten týden. A vidíme se zase brzo. Pokud vás video bavilo, nezapomeňte dát like, odběr, případně napsat koment a já jdu stříhat a jdeme relaxovat dál. Zítra nás čeká hodně práce, ale o tom až potom. Takže zatím, papa, čau. Jsem se s váma rozloučil a zapomněl jsem si nalepit samolepku z akce, protože tohle byla moc hezká akce a myslím si, že si to samolepku zaslouží. Vím, že to musím odlepit. Už. Jo. Kulatá, bál jsem se, že bude hranatá, takže tu akci ceníme a dáváme si samolepku na auto. První srazík vlastně 6, na kterém byla, takže si ji dáme takhle pěkně. Tady takhle pěkně sem. Paráda. Tak doufám, že tam bude 2027 se 6 a že bude už na Origo kolech a ne na replikách. Tak čau. Čau, ahoj. Super výlet, zatím ahoj. Tak jak hodnotíš dnešní výlet? Dnešní výlet byl velice dobrý, líbilo se mi to a to je asi vše, co bych k tomu řekl. Vyšlo nám i počasí, nepršelo, to jsem se trošku bál. Auta dost zajímavý a uvidíte to vlastně, už to viděli, asi bych řekl. Jdu se najíst, mám hlad ještě. Takže se s váma loučíme a vidíme se zase brzo. Zatím papa, čau a napište nám klidně, který auto se vám líbilo nejvíc ze všech. Spadaly nám ze všech aut plachty, výborně. Takže jdeme ještě uklízet. Zatím papa, čau.